Milí přátelé, dobrý den. Dnes je asi poslední záběr, co natáčíme tady v Česku. Já jsem si vzal demonstrativně šátek, který jsem dostal loni, když jsme s panem senátorem, dnes europoslancem Štětinou, byli v Kobany od náčelnice našich kurdských ozbrojených sil. Tím chci naznačit, že s tímto šátkem hodlám se tam vracet do Kobany, abych vás, aby, abych naše přátelé v Evropě mohl informovat o vývoji ve středním východě, konkrétně jak v iráckém, tak i ale v sírském Kurdistánu. A ty budou první záběry, já si myslím, kterým málo kdo do posud z Evropy dostal, a to jenom kvůli tomu, abychom vám, našim přátelům, zde v České republice přiblížili tu katastrofu tu situaci, která se odehrává v Kurdistánu. A těším se na shledané z Kurdistánu. Děkuji vám.